Ty jsi nadrobil, Dádo? Že vysáváš? Pod postelí to pořádně vysáj. A to jsem byl já. Dobrý, dobrý. Dádo, a co? Vysavač dobrý? Vysáváš s ním? Damiánek má nový vysavač od Bosche. Je na 3 velký boostový baterie, na 3 velký monočlánky a vysává polystyrénové kuličky. A má i autentický zvuk. Hej, Dádo. Hej, Dádo. Já. Vysavač není jenom pro holky. Doporučujem.